tvůj favorit ve Stardance? Těch je hrozně moc, ale asi tři nejvíc. Kovy, Xindl a samozřejmě prostě náš starý herec, který prostě dává ty pecky na stole, to je strašný. Jméno mi vypadlo, herce neznám, ale výborný naprosto. Tanec, který z duše nenávidíš a proč? Rumba, určitě rumba, vypadl jsem, málem jsem vypadl v šestém kole a hlavně mi vypadla choreografie, když jsem byl ve Stardance právě v šestce, nebo to byla pětka, tady nevím, že šestka. A byla to rumba, je to pomalý, táhlý, nesnáším to. Jsou Češi rasisti? Někdy jo, někdy ne. Záleží jak kdo, jak kde. Za co jsi na sebe nejvíc pyšný? Já, no, že když jsem začala dělat hudbu a dostal jsem se nahoru, že mi z toho nehráblo, zůstal jsem normální. Teda doufám. Jaká byla tvá cesta na vrchol showbiznesu v jedné větě? Bylo to hodně těžký. Jak moc těžké je být Rom a být slavný? To zas tak těžký není. Čeho jsi nejvíc vážil na Karlu Gottovi? Bez pochyb slušnost a ta obětavost jako vůči fanouškům. No. Jaká tvoje píseň je podle tebe nejlepší? Rozhodně myslím, že to je písnička, kterou vydáme 10. listopadu. Život jde dál a to je jako novinka od Gypsy.cz. To si myslím, že to je zatím naše nejlepší písnička. Kdo je pro tebe nejdůležitějším člověkem na světě? Tak samozřejmě, že to je moje manželka Verunka. Tvůj největší strach? Mít strach. Tvoje největší radost? Když nemám strach. Nejoblíbenější song jiného rapera? Jiného rapera? Ježiši Maria. Já mám rád Old School Onyx, Wu-Tang Clan, 36 Chambers, Last Days od Onyxu, Nas I Am, strašně moc věcí. Co bys vzkázal všem svým hejtrům? No ať hejtuju, když se to baví. Já si myslím, že to je takový jako politování hodný, když někdo potřebuje hejtovat, tak asi se nemá rád. Co ti v životě dělá největší radost? Moje žena Verunka a pejsánek Eiríneček a náš barák, ta kombinace, to mi dělá největší radost. Na co byste se zeptal ty mě? Já bych se ti zeptal na to, proč se mě zeptala na tolik věcí. Protože to máme v rychlé zpovědi 15 otázek. No, vidíš, že dostal jsem tě do odpovědi, takže ne, já bych se tě zeptal třeba, jestli jsi šťastná. Já jsem nejšťastnější bytost na tomhle světě. Tak to máme leto společného.